Zklamání. To bylo slovo, které znělo v naší lví rodině po druhém domácím zápase asi nejčastěji. Háčku se zkrátka na domácí palubovce proti Brnu nedařilo a podlehlo mu 3-0. A to i přesto, že jsme se snažili tlaku soupeře odolávat a v několika momentech se podařilo bodový rozdíl v jednotlivých setech dotáhnout. Ovšem chyby trestal soupeř nemilosrdně. To ostatně potvrdil i trenér Tomáš Pomr. Ten tlak si vytváříme sami, že jo? Částečně samozřejmě soupeř, respekt soupeři, soupeř podal výborný výkon. Prostě ublížili nám těma plachtama, to jako se povedlo z jejich strany, ale my prostě jako pokud chceme hrát ten volejbal, který chceme hrát, tak chceme být úspěšní, tak se takovýmhle, tak si s tím musíme poradit. A nejde, může nás ten soupeř chvilkově zamáčnout, ale nejde, aby nás mačkal ještě doma, tady navíc domácí, ale celý zápas, a to se dneska stalo, a to hodnocení je těžký. Opravdu ten výkon náš nebyl dobrý. Ozdobou zápasu v podobě jeho patronky byla tentokrát koštěpařka a účastnice letošních olympijských her v Tokiu Irena Gilarová. Z jejich rukou si pak na konci zápasu převzal cenu pro nejúžitečnějšího hráče kapitán hostů Michal Hrazdíra. Po zápase se Irena také podělila o své pocity. No tak vzhledem k tomu, že naši kluci nevyhráli, tak napůl, ale ta koncovka už byla taková vyhecovaná, to se mi líbilo hodně. A překvapili mě kluci z Brna servisem, to byl nářez, co dneska předvedli. Jak jste si užívala svoji roli patronky zápasu? No asi bych to užívala víc, kdybych přinesla větší štěstí, takže jako užívala, bylo to moc hezký, ale jestli se mi to ještě někdy poštěstí, tak doufám, že z toho bude výhra. Druhý domácí zápas je už za námi, ovšem lvy se nyní už připravují na ten další, ke kterému nastoupí ve středu od 18 hodin v Kladně.